Čau, vítejte u dalšího videa a no, jak bych vám to chtěl říct. Dneska je to speciální video za 14 odběratelů. OK, dneska je to ukázka mých zvuků, které jsem si dokoupil, budu s tím natáčet hodně videí. Omlouvám se, to byl mobil. Budu s tím natáčet hodně videí a můžeme se pustit do toho. Počkat, takže jako první zvuk tady máme. Ne, nebudu kopírovat. Tenhle. Tenhle. Pardon. Tenhle. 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 A s tím se dá, to je užitečné. Dívejte, jsem tu. Nejsem tu, ale připařím se. Čau! Ne, před chvíli jsem to ukazoval. Tohle je trapák. Potom je tady pak tohle. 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 What the fuck? Tohle. A tohle, jak už jsem ukazoval. Potom je tady tohle. Tohle. No a to je všechno. Takže se mějte a čau. Čau.